Ah. Takže čus lidi, já vás zdravím u dalšího dílu tady z Borderlandsu 2. Dneska samozřejmě pokračujeme a já jsem tady s tím idiotem, který tady chodí po kole mě. Z Donem.cz. Ahoj. Tyko na si stávku je, protože nemluví. Já mluvím, vole, aha, já mluvím potichu. A nebo jsem si možná vypnul mikrofon a já ho neslyším. Mě neslyšíš? Jo, už tě slyším. To je fajn. Tak jo, já mám tady nějakou misi, no a asi ji půjdeme dělat, ale tamhle máme nějaký... A počkej, ale ještě tady vzadu je mise. Já vím, tamhle aha, máme nějaký tam... fightery. Je jo, je tady s náma až nějaký třetí, který se náhodně připojil, nějaký idiot. Jo, no. Takže... No, tak se to vadit nebude. Aha, tady je někdo. Ježišmarja. Počkej, tak... Já je dám. Já jsem tady v singlu už byl, jakože, takže tady vím, jako co... No já jsem tady taky byl, že jo? Jo. Jo, v tom minulém videjku. Jsem tady, asi jsem dal asi 10. Ou, to byl kritik. Tak já bych teďka... Máme zase nahoru. Vy jste dva Zeusové, nebo co to máte? Zero. Zero. Vás zero. To nedobré, jela. Ne. Tak já na ten jeho nožík, sexy. Jo. Já mám taky nožík. Nemáš, co? Nožík. Tak to se karku, nebo co to já máš? Mám kladivo. Na to nemáš. To ne, no. Kam teda máme jít? Já nevím, jak se dá znaviditelnit. Sem, počkej, tady k tomu týpkovi. Jo, pojď sem, kluku, pojď sem. No, dobrý, no, cože ona... Je dobrý, už jsem to přijmul, ty to úkoly, takže vím, kudy teďka. Jo? Ze mnou. Kudy? Tudy. Jo, tady se chodí tudy, já už jsem tady byl. A tady ještě trochu vyčvaruju. Dobre. Tady už nic není, ty jsem to všechno vyčvaroval já. Já to tam mám ale, já to jako, no, ono to asi máš zvlášť každý. Ty si žit. Doufám, že ten droid volen to nebude kazit. A my máme jít až tamhle, tohle myslím. Jo, tamhle musíme jít. Ne, tady jsem se musel kouknout do nějakých blbostí. Tohle myslím, že jsem ještě nedělal. Kam jdeš, vole? Sem? Tady dolů, tady, pojď. Tady doleva máme jít sem? Jo. No. Aha. Kudí na mapku. Já ještě na mapu být. Nekoukám. No. Kolik máš životů u týhle postave? 115 a 95 štít. Ty vole, mě si teďka nějak dává. No tak mám stejný. Ty vole, já nám životy. A já nemám zase dobrý zbraně, takže v klidu, že? Já si asi mám brokádu na tohle. Já mám 11 životů, víš co? Takže se dobíjí toto. Já už jsem chcípnu. No tady počkej, já ho vlastně můžu zabít, a tím získám něco. Půl, mám něco zmáčknout. Dal jsem ho. Mě to zmáčku nějakou tu, to je venu. Ty vej, už jsem zase mrtvej. Kde seš? Jsem. Jo, tady seš. Žiješ? Ne, jsi prám. Jo, už žiju. Já tím myslím, ale můžu oživit. Já to lamím. Tu není snad ani možný, abych to takhle lamil. A teď mám jít tam doleva, prej. Fakt? To by někdo něco říká? Nadívej se na mapu. Tady jsem musel... Mare mapa. Šmara, ten druid mi tady překáží, to je hruze. Ježiš, jak se tam asi dáme dostat před to silový pole, ty vole. Se dostanem. Budu happy. Ten droid to docela školí. Jo no. Když ho neznám, ale... Co už. Ale zajímalo by mě... Zajímalo by... Asi ne, hele. To bych radši neriskoval, no tady podle mě bude nějaká páka. Zada! Psycho, vole, tohle úplně nenávidím, vole. Jo, počkej, myslíš páku, tu jsem viděl na TT. Tamhle jsem někde viděl páku. Já, jo, to jo, ale tady, tady bude někde u toho, ale. Tamhle je co, ne? Ty vole, explosiv, píčovina. Hele, a to jsem asi odbouch tamtím, nebo... Old X. Ty vole, jak to dělá? To je nějaký hackři fakt. A nevím, co udělal, vole, tamhle debil. Ten tady droid? Tady to zbraň. Tady tak to může vzít každý, že jo, ale... Já tady zrovna mám úplně na ní. Taky. A tady mám úplně na ní zbraně momentálně. Každopádně. Tady je ještě další zbraň. To tady všechno vyčoruju, ty vole. A tady vyčoruju krabičky. Žádný krabičky nejsou. Když se koukneš pořádně. Tady je krabička.
A tam už skáče, až za tebou skáčou nějaký šmejdi, jo, jen pro... Fakt? Jo. Až zle, když mám brokovnicu. Ty vole, zase nemám životy. Ty vole! Já nemám životy zas. Máš 4? Cože? Máš level 4? Jo. Ou! Zmrde! Ou, ou. Ty vole. To sundám. Ty vole. A nožíky na něj. Nejde. Ou, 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 ou. Já sundám se svojí pistolkou v klidu. Huhu, sakra, ale nemám náboje. Ty vole, sakra, sundám životy. Tyvo, já nechci zemřít. Tak mladý. Ou, mám ho. Ou. Já jdu kladivem do něj. Level up, jo. Takže mám, už se mi doplnili životy, takže to je fajn. Co to je za blbost? To by to tady všichni vyčarovali, ty vole smrtci. Myslím, že název tohohle dílu bude Krubitolamy. Tak jo. Co jsem to vzal za... Jak se dostanu do inventáře? Tady, já vzal úplně nějakou blbost. Oh, já nevím, já mám se... zbraní. Ale kámo, já nevím, jak se vyhazuje, já totiž mám plnej ten. Kdyby tím vlas. Ou, tyjo, já už mám nějaký SMGčko tady. A někdo volá na skeku. Ty krásu. Ukáž, jak to školí. Někdo volá na skeku. Ou, tu už mám dobrou zbraň aspoň. Kam máme jít? No, proč mi volaj? Je, já nevím, ale teďka jsem si vyměnil zbraň. Ale nevím. Tobě volaj mě, ne? Volá, nevím kdo. Anarchist, co to je za zbraň? Já nevím, já si asi... Changenu. Ve brokáv. Tady mám brokádu. On si brokádu? Klidně. Ještě tak už neštve, jak mi volají, tak se doufám, že už mi dlouho volat nebudou. Ty čekej, ale. A tak teď máme jít dozadu. Ale dozadu se mi nechce, já jdu dopředu. Ša, ale já se tady moc, jako v tom, že nevyznám, jakože. To půjdeme za druidem, ne? Jo, já to vím, jako, ale. Ty jo, už zase někam jdete. Už nevolejte mi do pítle. A tam na tu šipku nemáme jít? Ne, se koukej na mapu. A už mi už to konečně vzdal. Tak to je úspěch. Kdo to vzdal zase? A někdo mi volal, jako. Jo. Sir Hammerlock. Něco jo, chce. To je borec. Brýla, já vím, co mu zachránil. Jo. On ještě ne... Já, víš, jak ti pak otevřel ty dveře elektrický? Jo. Tak já než jsem, když mi otevřel ty dveře, tak jsem do toho ještě skočit, takže... Jsi idiot. On do toho skočil ten můj, takový ten idiot, že? Jo, ten droid. Vy jste dole? Já tady jste vedle mě. No, já jsem... Půl. Tady nějaký výtah. Ou. Ty na něm seš? Jo. Počkej, hele, já ti to můžu pustit tady ze zola, takže ti to pak pustím. Nasedni se a já ti to pustím. Okej. Ou, tady byl nějaký kámo. Hej, už tam seš? Jo, už jsem sem. To se ksi vítá. Brm brm. A co tady je? Shop? Shieldy. Ale já nevím, jak se... Shop? Ej, kam, ale já nevím, jak se vyhazuje z inventáře ty zbraně. Insta. Nevíš? Ty už ho máš plnej? Jo. Tak to prostě vyhodím. Jo, drop, už vím. Tohle vyhodím. Já vám odjedu. Tohle vyhodím. Uhu. To bylo úplně na nic, taky vyhodím. A to se nechám zatím. Flash? Na pysku. Uhu, Kruby jezdí sem a tam. Nahoru a dolů. A tady jsem otevřel nějaký dveře, sexy. Ale tady je krabička. Tady jsou nějaký šitkový zbraně, tak je. Kde jsou špičkový zbraně? Ne, šitkový. Šitkový. No, nechci. To tady, ježišmarja. No nechci. Tohle chci vyhodit, tak kvěčkám, už jsem zjistil, jak se vyhazil. Už víte, kam máme jít, aby šel tam na to. Nevím, ale už jsem vyhodil zbraně. A nevím, k čemu je tohle. 133. Já pojedu lodí. To se nechám zatím, kde seš. Myslím, že tam dole, jo. Jsem takový forever alone. Do prdele. Ty tady ale mi to nic neubralo, když jsem skočil, to s tím. Vole, já jdu ale... za droidem. To se tady dá asi vylepšovat atributy. Že jsem, jo! Asi si jdu něco vylepšit, aha, já už tam vylepšený. Skip modul. A asi jsem dostal možná neviditelnost.
Ne, ne, já ne. Už to docela školy. Máš jenom zbraň? Jo. Jo, tak to tady tím. Takový samopal nějaký. Hele, tak on je tady ten borec, Quantra. Já mám taky, takový samopal. Jo, jak jsi mu hledal to oko, tak si. Kolik máš peněz? Asi stovku, ne tři stovky. Jo, a 500. Tady nic není v popelnici, to je divný. Počkej, já jdu přesně na druhou stranu, kam mám jít, to je super. Mám jít na druhou stranu. Jak to? Vždyť jel tamhle ten klap trápil sem, ale. Já vím, ale mám jít právě. Ale tady ještě něco. Update. A tady nějaký úkol, už jsem ho vzal. Teď máme jít zase tam, ej, pojď za mnou. Teď máme jít zase sem. Fajn. Jo, aha, to asi máme jít, to. Už do jiný mapy. Jsi hrozně rychle, já tě nestíhám. To je tam moje postava rychlá. Takže sprintuje. Já sprintuju, dáme si závod? Jo. 3, 2, 1, teď. Kam běžíme? Já nevím, prostě rovně. A jo, jsi ještě trochu rychlejší. A tak moc ne, no, ale... Počkej, takže, ještě tady pozbírám na nic. Ježišmarja, kam zase jdeš? Já se tady koukám, tady něco na ní, tady jsou životy, prostě. Záchod. A, mám full životy. Tady je nic. Už poběž. Tam na nahoře krabice, ale na to kašlo. Ten droid je nějak pozadu. A počkej, tady ještě, hej, on už droid odešel. Stý! Škoda, tak on to budeme lamit. Ježišmarja, co to je? Co? Jo, tohle je teď. Travel, on dá travel? Jo. Tak dej travel. Jo, to nejde. No, jo. Ah, už tam jsem. Už jedu. Jo, jo, jo. Ty taky? Mhm. Mm. Oh, kde to jsme? Jem. Jo, tady díky těm checkpointům. Ale, co to je? Hele, shop. Skoupíme si něco. Tady se opoje na hovno. Oh, tohle je dobrý, ale zase to má kapacitu. Mám jít na ten kosočtverec, že jo? Já tady můžeš koupit i shieldy. Tenhle, ale ten zase má blbý. Hej, my máme chodit na ty kosočtverce, že jo? No. Jo. Oh, ty vole. Tady jsou nějaký hrozně hardcore, ale ty monstra. To je házej ty šutry, no. Jo, já jsem si opal blbost, já jsem si vzal sama pala, to jedno. A tak. Zase to místo brokády, jo. To jedno. Ou, ne? Proč já na ně jdu vždycky a nemám nabito? To prostě se mi nejnormální. Ale já chceš mít granáty, kámo, tady jsou úplně účinný granáty v téhle hře. No jo, no, kde ho mám vzít? Takový elektrický. Ty byla tady nějaký level 5 a vydrží úplně k svině. Vláda. Wow. Už ten to vydrží, to nejmožný. Je to ten bosák, jak byl v tom prtom. Já tady už jině dávám asi 10 ránů z brokárny a vůbec nechci jít, ne. On je trefil na první to a hned mi rozbil štít, to je fakt žalud. Oh yeah. Cool. OK. Si tak. Asi koupím sniperku někde. Jo, to bych se... Ale teďka jsme dlouho neviděli jako shop se zbraněma, zatím tam byl jenom s shieldama. Ale zbraň. Brokáda. Je úplně na nic. Shit. Kam tohle jsou celkem už dobrý, tyhle. Asi najím vám tu druhou, ale tak nedává žádný damage. Nějak mě dává. Ty vole, critical! Majde. Já budu mrtvej za chvíli. Jdu ti pomoct. Oh, au, au, au. Oh yeah. Bych si měl starat to svý, ale... Kámo, tyhle malý jsou v pohodě ještě, ale... Ty velký už jsou problém. Jo. Dobrá je jenom s nožíkama. Jo, s ní no, mám 38 HPček. Jo, tak to tě bude chránit. Ou. Oh. Ty vole. O, oh, jo. Je down. Voda. Ale proč mám pocit, že máme jít na druhou stranu? Jo, máme. Ne, ale tady se to... Dá... Jsem chtěl jenom oběhnout, jo. Ale tady se to dá asi obejít, ale... Ale tam je něco rozbitýho, tyhle to má nějaký podělaný ten most. To projdu. To jde? Jo. Jo, to je fajn. Počkej. Wow. Vidíš, takhle to funguje. Oh, tak to je sexy. Oho. Velmi. Oh. Vidíš. Je to
To má hrozný styl, to je moje. A tak tady nic, prej. To nejde. A tady můžeme mít asi, ne, počkej. Tady nějaký dalekohled, a k tomu dalekohledu nechoď, vole, za to zaprtíš těch 5 penízků. Jo, to už mi došlo taky. Jsem zkoušel jít. Jsem naposled. Taky. Šmaria, jsi mi to všechno vybral. Tady tě nechám. No, $2, o, děkuji. Ale myslím, ty dolary přitítají každému, my se taky přečetli. Kde mám vzít to? Tady. O, kde seš? A já potřebuji životy. No, ty tam budu asi někde vepředu, bych ti pomohl. A tak tady tě budu chránit, protože tady už jsou šmejdi. Ou, ty vole. Takže ty psychova, ty úplně nenávidím. Jsou hrozně rychlí. Tady si asi... Já bych potřeboval život, já mám jich jenom 38 totiž, víš. A máš shield, ne? Nabitý. No, mám, no. A ten se tě vyčerpá rychle. A tady je checkpoint, co hodí. Tady to? Jo. Přičetl ti to prachy? Jo. A tak $2. Doma. Wow. Šmejde. Oni už mají zbraně. To měl předtím i. A jo vlastně. A oni mě trefili. Ježi, já hořím. Jak to, že hořím? Ty jsi žen. Já jsem můžeš hořet? A nevím. Oho, granáda. Ty vole! Mě úplně něco blízko bouchlo a jsem mám chcípnul. Ty jak to? Já jsem chcípnul. Oh, musím dát kill. Nech mi ho. A máš tady životy. Ale tak. Teď by se momentálně hodili. Ty vole, 7 životů! Aaaa! Nechci ho zabít. Potrpa, jo. Já taky hořím. Oh, jo. Počkej, ty mrtvej? Nejsem mrtvej. Ty vole, mrtvý. Já za chvíli chcípnu! Já musím vole. Někoho zabít, abych nechcípnul. Já taky musím někoho zabít. Vím, že já nemám momentálně koho. Aky nemám koho. Hold E. Já jsem chcípnul. To mě to nadadí. Ale jedno tam mám! Zabij ho, kurde! Jelej, vole! Jo, já ho zabil. Kde seš? Tady na checkpointu. Jo. Já jsem na checkpointu. Je v pohodě. On ten checkpoint je blízko. Ale otevřel jsem kadiboudu. Jo, já vím, kde seš. Vlezli tři peníze. Tamhle. Tady jsou dvě zbraně, ale... Ne, jedna zbraně, ale úplně na ně. Ježišmarja, skoro jsem skočil do vody. Pojď sem, pojď za mnou. A, životy. No. Tam v té kadiboudě, ty vole. Co tam? Tam jsou tam zbraně si vem. A pro mě jsou úplně napřed teda. Jo, já se vezmu. Čekej, já si ji nasadím. Mhm. To vypadá docela dobře. Já se rozhodně si musím kouknout. Kůl, kde jsou? To nějaký rotik, ne, tohleto. Hm. Ale já měl docela malý damage. Ani. Ty vole, tady chyba. Co bych si mi hodil pomoct teďka momentálně? Fuck! Ah! Co je? Ticho! Pak. A já mě rušil náboje na ty jedné zbraně, tak prdeli. Já ji zabiju. Co to bylo? Oh, já tam odbouk takovou chujovinu a teď úplně... Tady pršeli. Mě to najednou hrozně rychle pohodil dopředu. Oh, já zase tam peníze, ty vole. Počkej, já si tam dozadu jdu pro životy. A 20 na životu. Ty vole! Vlastně hoď mi svůj granát smrti. Jseš ty? Ty vole! Tady nejseš ty! Víš ty vole, tady nějaký boss, ty vole! Já ho netrefím. Okej, to bych mi hodil trochu životky, jenom trošku. Rera se shotgunku. Já nevím, že to mám mít. Oh, štýpnu. Já nemám žádný many. Ty vole, proč po mně házíš granát? To je boss, jo, já ne. Ty boss? Já jsem tady, ty vole. Tam byl nahoře. A tak to nebude boss, ale vydrží jak smině. Ježišmarja, já tam jdu nahoru a my tam jsou dva. Ale jednou jsem mu zapil. Kritika, počkej, já jsem ale dám. Vidíš, on vydrží hodně. A mám 20 životů, takže docela bys mi hodili. Šmejde!
Co mají jde? Žádný život jsme nedali, jo. Tak seš hodnej. Milý chlapec. Zbraň, hej, to vypadá jak to. Už 16, ale to úplně na nic. Jo, já mám taky jako nějakou novou. Ale já mám granát, mám granát. Šumara, už je zase brokovnice nějaká. Pojď, pojď. Ou, já mám nějaký rotačák, to je stylovej. Ful, takže nemůžu si poránit, nemám pomoct. Dobra, ale mám jeden granát, takže to je hustý prostě. Máme jí, nikam sem ne. Já nevím. Ou, tady nějaká stylová zbraň. Nic moc. A vypadá sexy. Tato je lepší, ale pro mě. Ty jsi vzal tu mojí? Jo. Jsi čurák. Já jsem tam měl všude samý zelený. To jsem udělal dobře určitě. Jo, já jsem vzal tu mojí zbraň. Kde mám mate? Jo, tam nahoru zase. Vzal zbraň. Kam jdem? Místo vám nějakou shitu, ty vole. Místo tý mý zbraň, co mi vzalo. No, jo, no. Hele, tam je někdo. Zbračat. Oh, já jsem mu sundal. Psycho. Ta libová zbraň. Ta, co byla v té kadiboudě. Ty vole. To se mám mal životu. Ah! Já taky, ale. Vole. Pak, psycho. Psycho. To je psycho. Abych ho sundal, trefím tebe. A granát, můžu zkoušet granát, už jsem ho tam hodil. Mi došly náboje. Vidíš to? Špatný. Ty vole, já jsem mrtvej, nech mi někoho zabít. Tak si zabítej toho. Jo, počkej. Neutíkej, vole, debile. S tím pomůžu trochu. Dobrý. No tady nějaká obří krabica. Vůl. Počkej. Počkej, nech to. Tady to si beru já. Ne, já mám plný invent. A to je úplně na nic. Já už jsem si ji vyměnil za jinou. Ty krau, ta je dobrá. Ty jsi si ji vzal? Tuhle. Jsi no. Počkej. Mně nejde vyhodit z inventáře jedna zbraň. Já taky potřebuji vyhodit kvéčko. Jak se vyhazuje? Když na to najdeš a dáš kvé. Kvé? Jo. Čekaj, já si tady projedu. Ty jsi mi vzal všechny ty zbraně dobrý, co to, co tady byly? Jedno jo. Tři zelený šipky. A kašlu na to. Čekej. A musím si dát nějakou, kde jsou náboje aspoň. Jo. Tak já mám dost teďka. Já tady jsem asi ty jahod. Takhle. Tak mám dvě pistolky. Si jdu ještě vyhazovat nějaký zbraně, protože nějaký tam jsou úplně šety. No jdem. Jdem dodělat aspoň tuhle misi. Jo, tohle na nic. Když tak si tady můžeš vzít něco, jo. Kde? Co vyhodím. Co to je, kurva. To je úplně k ničemu i mě tohleto. A to jo, druhý no. Taky. Jsou všichni na nic. Jaká máme jít? Teďka asi sem a doleva. Ne. Sem a doprava. Ne. O jasný no. A máme jít někam do té budovy sem. O jak? Nebo sem a... Zhora ne. Ne, já už vím tudy určitě. Já jsme ještě nebyli. Jo, tady, tady už vím. Aha, ano. Tady shop. Ne, to je... Tady bouda. Tam bývají ale dobrý zbraně. No, jedna se mi nehodí. Nic moc, no. A tady je páčka. A tam jsou další švajdi. Oh, já si vzal úplně tamto, úplně libovou zbraň. Úplně epickou. A fakt, to je dobrá. Teď nikdo není, kam máme jít? Zase dolů, proč jdeš dolů? Já jsem se tady okouknul, co měl tuhle za zbraň. Tak jsem sem šel úplně k ničemu. Vlastně. Ale už je hotový ten quest nějaký. Asi jsme mi to tady měli vyčistit. Aha, no. Ale teď ještě tam máme někam jít nahoru. To jsou taky questy, tohleto. Jo, tamhle, ty Sir Hammerlock. A? To někdo je. Když co, buď tady máme sbírat něco. Ty vole, záda. Ne? Aha. A mám malou životu. Ouu, ty kon mi ubíraj. Jo, ty taky ubíraj hodně.
Kamu tam má zbraň, teďka ubírá po 36, to je dobrý. Oh, ty vole, já nám životy. Vůbec, ani štít. Já teba. Taky ne. A tady se něco otevřelo nahoře. Pojď za mnou. No a jak asi, když jsem mrtvý. Ty vole! O, oh, tady nějaký ibrnýka! Aaaa! Zase jsem mrtvý, nech mě ho zabít, nech mě ho zabít. A já ho, počkej vole. Tady je úplně nějaký obok. Pojď sem, pojď sem. Pojď mi pomoct. To já jsem mrtvý. Aha, no. Já ne, já ještě žiju. Nejím jdu utíct. Mám tady chy, ty vole. Pomoc. Hm, já jsem už se jako mrtvý. He's dying. Jsem mrtvý. Ty jsi mrtvý? Hm. Yeah. Kde byl ten checkpoint? Tam na mě můžeš počkat, protože já tam dorazím za chvíli taky. Hm. Kolik mu to zabral peněz? Ty vole, tady chy, co to je? Hej, ty vole! Ah, tam nějaký... mrtvý. Hej, ty král, to, tak to až se objevíš, tak jsme asi v říti, bych řekl. Že fakt? Je to tam nějaký hardcore? Jo, tady nějaká opice a na tom jezdí nějaký debil. Nebo co to je? Koukej, tady dole doprava, tady dole, ne, doleva, dole doleva. Tady, v rohu. Co to je? Co to je? Nevím. Do toho střílíš celou dobu, jo? Jo. Záda, záda! Ah! Kolik jich tady je, ty vole? Tam ty lidi už jsou dobrý jak svině. Oh. Já nemám jako nasazenou ale žádnou zbraň. Aha. Jo, už mám. Tyba, co to je tady? Už zmizel. A už tady není. Připojil se k nám nějaká sedmička, jo, tak to je fajn. Jo, už mi to budeme školit. Spíš bude někde, na... shotgun mid. Bude na to bude školit. Já jsem level 5, to není fér, ale... Jaký level? Ne, já jsem už level 6. Já jsem se ani nevšiml, jsem byl level up. To teď z vás nesmím školit. Si budu zítra muset něco nahrát bez vás. Tamhle je nějaký, nějaká svině. Velká. Typo, tady ta opice. Nevím, že to je opice, no jasný, ale... No jasný, no a ona jde zrovna po mně. Odává si mě jak svin, jakože... Ty vole, protože... Já jich sundám. No ale vlastně já mám bod dovednosti. What? Ne. Já si jdu dát bod dovednosti. Já musím někoho sundat. Ale tady mám bod dovednosti. Já umírám, umírám, cítím, že umírám. Weapon, vlastně dám. Weapon speed a roll speed, ty jsi mrtvej? Umřel jsem. Aha. Kam to, tohle je těžké jak svině. To je ono. Ale ještě, že nehraju v single playeru, ty vole. Tohle někdo může dát sám. To je úplně stejný, že jo? Vlastně. Myslím, že jo. Ale máme jít někam, ale proč jdeme tam? Když máme být někde tady. My máme určitě zabít to opět. Ty si myslím. Akorát, že... Ale už umírá ten chlápek. Jo! Tak, jo! Ty vole, teď už můžeme utočit na tu opici. Ale oni už umřeli! Vypadli z nich luxusní WC, barám! Kde? Ty vole, to jsou úplně na hovno, nějaká zasraná pistolka, úplně na nic. To je ono, tady luxusní věci. Jak to, že mě zabil? Kdo mě zabil? Já nevím, tady nikdo není. No právě. To taky nebo mě někdo střílí. Já vůbec nevím odkud, ale. Ty vole, záda? Jo, tamhle nahoře! Ty vole! Tamhle nahoře je. A to asi už nezabiješ, vole, pre... No já ho mám asi zabít, jo, když už jsem mrtvej. Já ho ani nevidím, jo, on se kryje. Tak ho asi mám zabít, když se kryje. Už nám ani na to no, je tady přímo u spawnu. Hm? Nebo to seš ty? To je poslední, vole. Už mám zabít jenom tohohle, ale on se tam kryje, tak jak ho asi mám zabít. Já tam na něj jdu, z brokovnic. Takhle? Myslím, že to dá skočit? Ty vole. To nejde skočit. Jo. A přišli další, hm. Přiš tady? Tady asi ne, co kde? Ty vole, jak můžeme nejde střílet? Kde myslíš tu opici, ale vůbec nevidím. Ona už je mrtvá. Ty vole, já nám životy, ne! Jak to? Ty vole, ona, co? Ta opice se přece už zabili. Ježišmarja. Zase umírám. Kritikál. Kam tady už vydrží jak smíje tyhle. Jo no.
A s brokárnou je dám na jednu ránu. Jo. A tady je jeden... A já ho můžu revivnout. Jo? Protože já ne. Ale já už ho revivuju, že jo, ty nemůžeš. Aha, ano. To je právě tady, výhoda... tady jsou na těch schodech. Jsou tady asi dva ještě. To je právě výhoda v tom multiplayer, že ta normálně singlu musíš zabít toho, který tě zabil, že jo. Nebo tam vlastně můžeš zabít kohokoliv. Hele, tady spadla z ní zbraň. Úplně na nic, mý minusy. Ty vole, pojď se být. Kamera tady zase už. Krávo, asi tě dal. Ale dobrý je, že vlastně, když ho pak oživíš ještě, tak dostaneš za to i XP. You have changed to a duel. Je to hodně libová hra. Je. Ještě tady jeden je, ale nevím kde, ale... Já mám 9 životů. Jako 9, jo. To je docela hodně špatný. No, no. Ještě tady je jeden šmejt, ale vůbec nevím kde. No jo, no. Doufám, že se někde... Ne, on je tam nahoře, on tam kempí nahoře, ty vole. A jsi schovaný, ne? Hrozně. Já už ho vidím, už ho vidím. A já jdu zabít. Jo, on je tamhle někde. Já už tam jednou zabil, ještě tam... Zabil, tam jich je, tam jich je, ty vole, na té střeše. A jestli tam asi máme dostat. Já tady střílím na ně ze schodu. Kam, prosím, ty tamhle, jo. Tam tenhle jeden vydrží, jak svině, ty vole. Jo, no. Já tam na něj jdu. A jak se tam chceš k němu dostal? To, takhle ví, jsem tam byl, tady na tom balkoně už jsem byl. Jo, aha, tam jsem ještě nebyl. A jo, tak ho hodí zarazit. Jo, ten já do něj dám 3 rány z brokárny a on, a já mu se ubere tak 2 mm života. Hm? O, už ho mám. A už je mrtvý. A teď zase za něj bylo dost expu. Hm, to ono. A zbraň z něj bylo k ničemu, byla k ničemu. Hm? A. Tak zase máme jít někam dozadu. Počkej, kde se vylepšou expy? Zuknu za mapku. Hele, máme jít zase to. Kde se, dávaj, kde se dávají ty dovednosti? Skills? Dej, daš. No ale teď máme jít zpátky, že? Tak si to uděj potom. Jo. Ale tady je WCčko. Počkej, tady open. Jsou nějaký dva obchody. A našel jsem WCčko a jsou tady další s zbraněm. Zase úplně na nic. Ale v těch obchodech nic, nejsem se díval už. No, tak jdem. Nic zajímavého. Oh je. A můžu tak ten blativa. To je nějak napřed trochu, no. Hm. Tak on musí čekat, ale že jo, na nás. Hmm. Spíš na mě. Já si tady chodím, ty jo. A počkám na tebe. U toho mostu. Jo. Kde je ten idiot? A on už asi... Ne, on už odešel celkově. Šmarja, proč to pouštěl? Nevím. My už máme jít zase do jiného světa, ne? Zase do toho stejného, jako v třetím jsme byli. Mm. Asi odezdal quest. Ale tam ten už odešel, ten, jak byl s náma. Hm, jo no. To je dno. Bé, smaš. Stejně jako žena moc prospešnej nebyl, no i když to třeba se šiknul, no. To jako, že... bylo to víc jak my dva dohromady, ale ne. Jo, jo. Já bych chtěl dát ještě level. Hm? Chybí mi hrozně málo. Já mě chují asi 3/4. Jo, já jsem tak 10. Shop. To je jo, shop. Něco zajímavého? Ne, munice. Ale tady jsem. Já si možná koupím granát. Já si koupím granát. Full? Já mám všechny 3, jo. Travel. Už cestuješ? Až teď. A to tam je ta sexy modrá zbraň. Ne, já tady mám nějakou jinou. A tady mám modrou. Já jsem tam měl předtím plně libovou. Kam to se mi líbí. Tady bacha, tak ježišmarja. Tak tady aspoň získám ten level, no. A tak tyhle jsou v pohodě. Tyhle jsou na rozdíl od tamtích jsou v pohodě. No. No jako, jakože jo, ale. A dostáváš za ně méně expu. Šmejdy. No. A tak já tě nechám. Jo, mám ho. A ten ti vlastně mohl revivnout, ale on ten... Tak já už ho mám, že jo. Jo, ještě nemám level 5, 6. Mě se ubrali XP tím, jak jsem umřel. No. Co ne, dělal jsem se to ubírá XP, jsem jo, si... Jo, ubralo se mi, protože jsem, mi chyběl tak 0,5 mm, a teď mi chybějí 3.
Aha, já jsem myslel, že je to. Počkej, tamhle toho měl. Uuu, kde se tak kam jsi měl záda, záda, záda. Na ty psycho nejvíc pomáhá i nože. Hmm. Záda zas. A někde jsou na, ale tady. Jo, level. Ale jo, tady jsou další dva. A ty jsou úplně v pohodě tyhle. Jo, no tady ty jsou úplně easy. Tak to jsou lidi, že jo, takže... Já se zhořím, ty vole. Ty idiot. Jsem to udělal. Já vím, jak jsem to udělal, ale teda... Takže kam máme... Počkej, tady ještě někdo... Zase jeden je... O, granát. Nemáš granát. Ne, že házel on. On je tady někde ještě. Abych k němu mohl hodit granát, co? Hm. Je tam kempy. Fakt? A už jsem tam hodil granát. O, je mrtvej. Dobrý. Shit, já jsem vůbec neviděl. On tam byl nahoře. A jdeme dál. Tak, řekl bych, že my si máme hotovou. Hm. Jo no. Myslím, už to vchází. Máme dohranou hodně krát. Jo no. A tohle by byla dost dlouhá, musím přiznat. To je ano. Já už je budu Ježišmarja, tady jsem někoho potkal dokonce. Já tady taky potkal teďka lidi. Psycho. Tak tady jsou malý levely, to je úplně v pohodě. Co mi to levelo? No jako před chvílí jsme byli stejný level jako oni, ale jedno. Tak jsem level 6, já jsem stejný level jako oni. Ty vole, oni si vyhrávaj! Já mám 18 životů. Já už jdu za tebou. Ty vole, si zemřu. Tak jo, už vím, že nezáleží na levelu, jak jsou dobrý, ty vole. Šmar, já tam k vám přijdu a došli mi náboje. Super ty. Oh yeah. Ty už šmar zase ze zadu. Granát, ne. To byl granát? Ale asi bychom měli jít jinam teda. Já už tomu nechci. No jakože, já už to asi pomalu ukončím, že jo? Tak dojdem, jako dokončíme no, to. No dojdem domů. Dojdem domů. Jdem za kapitánem. Kapitánem? Frajerem. Frajer už nevím, jak se jmenuje. Hammerlock. Jo. Hammerdick. Přesně zatím. O, ještě tady uděláme parkour na tamten dům, musíme to ukončit parkourem. Hmm. O. Ty krásu, dům to odezdat. No nevyskočím, prosím tě. Jsme dostali nějakou hlavu. Dostali jsme XP. Nějakou hlavu. Ej, to počkej, jde, pojď tam, no, ještě se jdem zaparkuřit. Okej. Okay. To neumíš, co? No. Ale jo. Hop. Ne, tam nejde vyskočit ani fire. Hop, hop. Jo, to je parkour. Musíš tady za mnou, víš. Já jsem lama. To mi nevyskočím sem. O, už jsem tady. Čím jsem sem. O, už jsem pár nahoře. Jsem skvěla. Ty vole. Tam než vyskočím, tak bude konec roku. Hop, hop, hop. Hop. Já tady mám osobní dalekohled. Podle mám takovou zbraň, která... Oh yeah. Hodně fakt sniperka. Pojď tady se uvolní pro... Ne, já jsem spadnul dolů. A tady uvolním pro tvé místečko. Ha! Ale... proč to, hej, koukni na mě, proč to vypadá trochu divně? Ale my můžeme tradovat. Ne, nevypadá to divně. A to co na mě? Počkej, já sundám tamhle toho fréra. Kde? Tamhle dole. Už po nás střílej, ježišmarja, co jsem to udělal. Jo, no. Já ho vůbec nemůžu trefit. Já taky ne. Oh. Já ho trefím. Jo, trefil jsem ho. Ty jsi ho trefil? Jo. Já ho trefím brokárnou. Jo, to jo, ty vole. Čekej, já si tady kouknu nějaký zbraně. Já se kouknu, co mám za zbraně. A já si mám nějakou se zaměřováním, že jo? Já mám čeho dvě. No. Field rifle. Já mám celkem pět. Já jsem vzal nějaký divný shield. What the fuck? Oh je, yeah, tak schválně. Skin, já jsem si nějaký jiný skin, vole. Jak vypadám? Koukni se na mě. Hej, koukni se na mě. No. Mám jiný skin? Ne, pro mě jsi pořád stejný.
A teď už jsem spadnul, takže... Takže končím. Jestli se vám video líbilo, tak samozřejmě mi dejte like, po případě okomentujte. Pokud se vám video nelíbilo, tak samozřejmě dejte dislike a napište do komentáře, proč se vám nelíbilo. Ať se můžu zlepšovat. A no, pro dnešek už to bude všechno. Já se s váma loučím a těším se na u dalšího videa, takže čus. Čau.